Projdeme se svatým otcem všechny etapy jeho cesty do rodiště svatého Františka Assisi, od setkání s postiženými dětmi až k promluvě k mládeži u baziliky Santa Maria degli Angeli. Poslechneme si úryvky z papežových promluv v Assisi, zvláště při setkání v sále Světcova svlečení a v bazilice svaté Kláry a jejich komentář od mluvčího františkánského konventu. První setkání Rady kardinálů, které papež přizval ke spolupráci na reformě kurie a správě univerzální církve. V této souvislosti papež František vyzval k větší pokoře, mírnosti a důvěře v Boha. Papež připomíná osud utonulých u Lampeduzy v souvislosti s oslavou 50. výročí od vydání encykliky Jana 23. Pacem in Terris. František z Assisi se před biskupem svlékl ze všech šatů a zvolil si chudobu. Nebyla to volba podle sociologických kritérií ani podle ideologických, jak zdůraznil papež František při své návštěvě Assisi. Bylo to rozhodnutí být jako Ježíš, následovat ho bezvýhradně. Učinil tak svou definitivní volbu, nikoli povrchní či podle okamžitého pocitu. Co však pro nás dnes znamená být chudými, papež vysvětluje, že to znamená svléci mé pyšné já a vzdát se touhy po vlastnění, po penězích, jež jsou modlou, která nás ovládá. Jinými slovy, místo proslovů o chudobě a chudých je třeba se s nimi osobně setkat, podívat se jim do očí, utěšit je v jejich chudobě a utrpení. Chudoba je rysem, který je určující pro církev, pokud chce být církví Ježíšovou. Dosud nám v srdcích zní papežova slova den po svém zvolení Petrovým nástupcem, jak si přejí církev chudou a pro chudé. Nejedná se tedy o možnost volby, ale o jediný způsob, jak být komunitou věřících. A je to církev, po níž papež žádá, aby se zbavila šatu duchovní povrchnosti a světskosti, tedy zbavila se každého jednání, které není pro Boha a od Boha. Světskost znamená pro církev podlehnout pokušení moci, panovačnosti a zpupnosti podle logiky odplaty, vylučování či vytváření podmínek pro sledování vlastních cílů. Světskost znamená žít ve světě nikoli podle křtu, upřednostňovat Tiberiat jako místo moci před Kafarnau, křižovatkou putujícího lidstva. Světskost v církvi znamená jednat podle vlastních plánů a dělat vše pro splnění svých vlastních přání, bez ohledu na jakékoliv duchovní rozlišování. Rozhodnutí pro církev chudou tedy znamená rozhodné ponoření do života v duchu a připojení se ke Kristu, neboť Ježíše mistra nelze sledovat odněkud zpovzdálí. Jestli necháme volný prostor mezi námi, naším životem a srdcem a Ježíšem, vloudí se do něj zlo a zapustí zde kořeny. Jen takto s evangeliem v srdci a v rukou můžeme být svědky velké lásky milosrdného Boha. Přinášíme shrnutí papežovy pouti do Assisi, zážitky ze dne bohatého na setkání, od toho s postiženými dětmi až k závěrečné návštěvě Tuguria v Rivotortu, to vše v příspěvku Barbary Castelli. Doba, nemoci, těžkosti dnešního člověka, ale především radost ze setkání s Kristem a odhodlání budovat svět pokoje. To jsou témata návštěvy papeže Františka města Assisi, která trvala 12 hodin a zanechala dojetí i hluboký dojem v pronesených slovech i projevených gestech. Papežův vrtulník přistál na hřišti Institutu pro tělesně postižené, odkud svatý otec pěšky přešel do blízkého kostela a setkal se s postiženými dětmi a nemocnými. Pro každého měl pohlazení, slovo útěchy a pohled plný účasti. Jako obvykle papež spontánně odložil připravený proslov a poděkoval všem, kdo poznávají Ježíše a jeho rány v ranách všech, kdo trpí. Ty, kdo nosí jméno křesťané, vyzval, aby nepodléhali kultuře odložení nepotřebného. Autem se pak svatý otec přemístil do kostela San Damiano, kde se zastavil v tiché modlitbě a následně zamířil do biskupské rezidence, kde se v sále Františkova svlečení setkal s chudými a klienty Caritas.
Světskost a duchovní povrchnost zabíjí. Zabíjí duši, zabíjí osoby, zabíjí církev. Papež se opět nedržel připraveného textu a vyjádřil zármutek nad oběťmi utonulých uprchlíků u Lampeduzy. Tváří v tvář takovým hrůzám nemůžeme přehlédnout zběsilý svět, který zbavuje lidi jejich důstojnosti, nestará se o děti v nouzi a o rodiny v krizi. Duch světa je leprou, rakovinou společnosti. Křesťanství pak nelze vnímat bez Ježíšova kříže, řekl dále svatý otec, jinak se staneme křesťany z cukrárny. Papa mobilu se pak František přesunul do místa, kde je světec pochován, do baziliky nesoucí jeho jméno. První papež, který si zvolil jméno podle světce z Asizi, pak vstoupil do krypty a pomodlil se před františkovými ostatky. Mše svatá pak byla sloužena na venkovním prostranství a součástí bylo i předání oleje do votivní lampy k poctě patrona Itálie. Papež se v promluvě opět vrátil k příkladu světce, který se zbavil oděvu a věcí tohoto světa, aby se mohl obléci v Krista. Respektujme lidskou bytost, ať ustanou konflikty, které zraňují zemi, ať utichnou zbraně a zlo, ať všude ustoupí lásce, urážky, odpuštění a nesoulad jednotě. E la discordia all'unione. Sentiamo il grido di coloro che piangono. Naslouchejme nářku těch, kdo pláčou, trpí a umírají v důsledku násilí a terorismu či válek ve svaté zemi, kterou František tolik miloval, v Sýrii, na Blízkém východě, na celém světě. Tanto amata de San Francisco in Siria, nell'intero Medio Oriente. Tutto il mondo. Před tisíci přítomnými pak papež hovořil o postavě svatého Františka a zdůraznil, že františkánský pokoj je Kristovým pokojem. Dalším významným gestem byl oběd v charitním centru v Santa Maria degli Angeli mezi těmi, které společnost tak často ignoruje. Soukromou formu pak měla odpolední návštěva Františkovy poustevny Eremo delle Carceri, kde se papež mohl pomodlit ve Františkově cele. Katedrála San Rufino pak byla místem setkání s kněžími, řeholníky a členy pastoračních rad diecéze. Svatý otec zde upozornil na tři priority. Naslouchat Božímu slovu, jít společně jako bratři a hlásat evangelium na periferiích, setkávat se s lidmi. Nenechte se znepokojovat předsudky, zvyklostmi, pastoračními schématy, tím obvyklým, takto se to dělalo vždycky. Je třeba jít na periferie a je to možné jen tehdy, pokud máme Boží slovo v srdci a pokud jdeme spolu s církví, tak jako svatý František. Svatý František a svatá Klára, uctění ostatků světice a tichá modlitba před původním křížem z kostela San Damiano předcházely setkání s řeholnicemi v klauzuře v chórové kapli baziliky svaté Kláry. Papež je požádal, aby byli odbornicemi lidskosti, tak jako to potřebuje matka církev, aby neměli povrchní úsměv letušek, ale pěstovali trpělivost v komunitním životě. Aby klášter nebyl nějakým očistcem, ale spíše rodinou. Problémy jsou a budou, avšak tak, jak se to dělá v každé rodině, hledejme řešení s láskou. Nemůžeme jedno ničit, abychom dosáhli druhé. Cercare la soluzione con amore. Non distruggere questa per solucionare questo. Veřejné vystoupení papeže Františka se završilo setkáním s mládeží na náměstí před bazilikou Santa Maria degli Angeli, bezprostředně po návštěvě a modlitbě v Porciunkule. Formou dialogu papež hovořil o nebezpečí egoismu v postojích, stejně jako o provizorní kultuře. Dnešní lidstvo potřebuje pomoc, protože zlo přináší své plody. Křesťan však nemůže podlehnout pesimismu, neboť si je vědom, že Boží láska je větší a jeho milosrdenství nekonečné. Oggi nel nome di San Francesco vi dico no. Dnes ve jménu svatého Františka vám říkám, nemám zlato ani stříbro, které bych vám dal, ale mám něco vzácnějšího, Ježíšovo evangelium.
Jděte s odvahou, s evangeliem v srdci a v rukou. Buďte svědky víry svým životem. Přinášejte Ježíše do vašich domovů. Hlásejte ho mezi přáteli. Přijímejte ho a prokazujte mu službu u chudých. Zvláště mladé snoubence a ty, kdo se chtějí celé zasvětit Bohu, papež vyzval, aby se nebáli uskutečnit definitivní kroky s jistotou, že je Pán neopustí a vždy jim bude podporou. Poslední zastávkou papežovy cesty do Assisi na závěr dne, který byl pestrý rozmanitostí sledovaných šlépějí chudého světce, byl kostel v Rivotorto, v němž jsou původní chýše neboli Tugurio, prvních františkánů před jejich příchodem do Porciunculi. Papež tak napsal novou kapitolu do dějin města na úbočí Monte Subasia a dal příklad, jak nepodlehnout egoistické lhostejnosti, ale otevřít své srdce působení Ducha Svatého. Připomeňme si ještě hlavní myšlenky papeže Františka v Assisi, které komentuje mluvčí františkánského konventu Pater Enzo Fortunato. Křesťan adoruje Ježíše. Křesťan hledá Ježíše. Křesťan umí poznat Ježíšovy rány. Papež si uvědomil, že jednou z ran a bolestí světa je samota a tato samota a osamělost může být překonána solidaritou. Solidarita, bratrské doprovázení, to může velmi zapůsobit na ostatní, když v nich budeme vidět své bratry. Křesťan nemůže sdílet ducha tohoto světa. Světskost, která nás vede k prázdnotě, svévoli a pýše. To jsou modly, to není Bůh. Postoj papeže nás učí v krystalicky čisté formě žít ve shodě s naší životní volbou a naším povoláním. Myslím zvláště na nás, kněze a řeholníky. Myslím, že pokoj lze dosáhnout uvědoměním si, že jsme trochu jako kapka v moři. Víme, že zodpovědnost každého z nás začíná tam, kde uskutečňujeme své poslání a pak se prostor pomalu rozšiřuje, tak, jak proniká celý náš život. V dnešním světě člověk velmi potřebuje setkat se s Bohem a pouze tam, kde se vydává svědectví o člověku, potkává člověk Boha. Františkánský pokoj není nějaký přeslazený sentiment. Prosím, takový svatý František neexistuje. San Francesco non esiste. Ani to není nějaký druh panteistické harmonie a kosmické energie. Pokoj svatého Františka je Kristovým pokojem. Bylo to mimořádné setkání dvou srdcí, která spolu hovoří, dvou pohledů, které změnily dějiny a obrátily je k dobru. Byla zdůrazněna tři velká témata, jež má papež v oblibě. Chudoba, mír a ochrana stvoření. To jsou výzvy i pro dnešní společnost. Těmto výzvám chceme čelit s duchem svatého Františka z Assisi. Je třeba, abychom byli anténami, jež přijímají, jsou naladěny na Boží slovo, abychom se pak stali anténami, jež ho vysílají a předávají dál. Nazval jsem jeden úvodník Muž v bílém hábitu. Je to papež František, který je papež a který má františkánské postoje.
questo nome con le sue scelte. V tomto duchu svým jménem a svými důrazy hovoří ke všem o aktuálnosti františkánských charizmat a doprovází to jednoduchými gesty, prostým automobilem, skromnou obuví, nikoli zlatým, ale stříbrným prstenem, křížem. Jsou to detaily, které jsou ale velmi příznačné a které vypovídají o tom, že Františkovi leží na srdci to podstatné, co není nějaký pauperismus, ale je to důraz na to, aby naše srdce bylo bohaté na dobré skutky a nikoli na ozdoby a pomíjivosti, které naše životy dusí. Fantazie, dovolte mi ten výraz, fantazie Ducha Svatého je nekonečná, ale je také velmi konkrétní. Proto vám chci říci, abyste se nebáli definitivních rozhodnutí. Průzkumy nám říkají, že papež je přijímán pozitivně a se zájmem, a to u 89% mládeže, což je prakticky všemi. Věřím, že nám to ukazuje, že i v těchto mladých roste zájem po životní volbě a odpovědnosti, k níž vybízí papež. Ale roste také zájem pro Krista, neboť prostředky papeže Františka vedou k pramenům, k evangeliu. Ve středu při generální audienci vyslal papež další výzvu k míru na Blízkém východě, přání, aby utichly zbraně, zvláště v Sýrii, Iráku, Egyptě, Libanonu a Svaté zemi, kde se narodil kníže pokoje Ježíš Kristus. Svou katechezi věnoval tématu katolicity církve. Svatý otec řekl, že nevěsta Kristova je dům, v němž je vyznávána celá víra. Není možné se izolovat, ale je třeba růst a jít ve společenství, v církvi, která je katolická také proto, že je univerzální. Není elitní skupinou, ale je poslána do světa hlásat evangelium všem lidem, nejen v naší blízkosti. Konečně je církev katolická, neboť je domem harmonie, kde se jednota a různost spojují a obohacují. Do Assisi papeže doprovázelo i 8 kardinálů, které si vybral, aby pomáhali s reformou římské kurie a vedení celé církve, a jejichž jednání proběhlo těsně před návštěvou města svatého Františka. Tři dny jednalo s papežem Františkem od 1. do 3. října 8 kardinálů, které si vybral ke spolupráci při reformě vatikánské kurie a při vedení univerzální církve. Jak řekl ředitel tiskového střediska svatého stolce páter Federico Lombardi, tato reforma se nezaměřuje na pouhou aktualizaci a drobné úpravy apoštolské konstituce Pastor Bonus Jana Pavla II. Z roku 1988. Papež s poradním sborem kardinálů v čele s kardinálem Oscarem Rodriguezem Maradiagou, kteří se nejprve setkali ve třetí loďii a následně v domu svaté Marty, zvažují spíše vznik nového zásadního dokumentu, tedy nové konstituce. Třídenní porada, kterou František označil jako výraz biskupského společenství, byla zahájena 1. října mší svatou v kapli domu svaté Marty. Při homilí papež citoval svého předchůdce Benedikta XVI., který říkal, že církev neroste díky proselitismu, ale díky přitažlivému svědectví. Dnes zde ve Vatikánu začíná setkání kardinálů poradců, kteří koncelebrují tuto mši. Prosme Pána, aby naše dnešní práce nás všechny učinila mírnějšími, pokornějšími a plnými důvěry v Boha. Più fiduciosi di Dio. Perché così aby tak církev mohla vydávat krásné svědectví lidem. A aby tito lidé při pohledu na církev a boží lid pocítili touhu jít s námi. La voglia di venire con noi.
Při setkáních papeže se svými poradci, které se podle pátera Lombardiho neslo v ovzduší velké důvěry, neboť papež tyto kardinály pokládá za osoby moudré, jež s ním sdílejí podobné pocity, se hovořilo o povaze služby kurie univerzální církvi a místním církvím, která má být v skutku službou a nikoli vykonáváním centrální moci. Hovořilo se o funkcích a poslání státního sekretariátu, který musí být vždy sekretariátem papeže. Pro větší efektivitu komunikace mezi vedoucími dikastérií a papežem a pro lepší koordinaci mezi těmito složkami kurie zvažuje Rada kardinálů i novou funkci moderátora kurie a jeho případné pravomoci. 8 kardinálů a sekretář této rady biskup Albano Marcello Semeraro, kteří pak v pátek 4. října doprovázeli papeže do Assisi, hovořilo také o tématu biskupské synody, neboť je nutné zahájit přípravu jejího příštího zasedání. Kardinálové se rovněž věnovali úloze laiků v církvi a tomu, aby tato skutečnost a dimenze života církve byla více vnímána a sledována vedením církve. Příští zasedání rady kardinálů se uskuteční od 3. do 5. prosince, následně pak v únoru 2014. Na závěr setkání Rady kardinálů papež František oznámil, že 3. generální shromáždění zvláštní biskupské synody se uskuteční od 5. do 19. října 2014 a bude na téma pastorační výzvy rodiny v kontextu evangelizace. Je správné, že se církev vyvíjí jako komunita v modlitbě a reflexi a zaměřuje se na důležité pastorační výzvy pod vedením papeže a biskupů, uvedl ředitel tiskového střediska Svatého stolce Federico Lombardi. Před 50 lety napsal blahoslavený Jan 23. encykliku Pacem in Terris, dokument, který má podle papeže Františka i dnes velkou aktuálnost, více v následujícím příspěvku. Nemůžeme dosáhnout skutečného míru a harmonie, jestliže se nebudeme zasazovat za spravedlivější, solidárnější společnost, jestli nepřekonáme egoismus, individualismus a skupinové zájmy. Těmito slovy zdůraznil papež František význam encykliky Pacem in Terris, kterou vydal blahoslavený Jan 23. před 50 lety, ale která je i dnes velmi aktuální. Tento dokument následoval výzvu papeže Roncalliho za mír, kterou vyslal v říjnu 62 v době vrcholící kubánské krize, kdy se prudce zhoršily vztahy mezi USA a Ruskem v důsledku rozmístění ruských raket na Kubě. Tehdy papež v rozhlasovém poselství požádal obě mocnosti, aby naslouchali úzkostnému volání za mír, které stoupá ze země k nebi. Poté, co přijal účastníky konference uspořádané papežskou radou Justitia et Pax k 50. výročí vydání encykliky, vysvětlil papež František, jak tato encyklika vyznačila trasu od budování míru v srdcích lidí k přehodnocení našeho vidění pokroku a jednání. Když hovoříme o míru a o nelidské světové ekonomické krizi, která je vážným příznakem chybějící úcty k člověku, nemohu nevzpomenout s velkou bolestí na oběti dalšího tragického ztroskotání u Lampedusy. Vtírá se mi slovo hanba. Ostuda. Je to ostuda. Modleme se společně k Bohu za ty, kdo přišli o život. Muže, ženy, děti, jejich příbuzné a za všechny uprchlíky. Spojme své síly, aby se neopakovaly podobné tragédie. Pouze účinná spolupráce všech může zabránit jejich opakování. Pouze účinná spolupráce všech může zabránit jejich opakování.
Ve světě existuje mnoho ostrovů Lampedusa, mnoho lidí, kteří hledají pomoc a ochranu. Osoby, kterým je třeba odpovědět s odvahou a rozhodností, hovoří Flaminia Giovanelli, podsekretářka papežské rady Justitia et Pax. Prvním úkolem je odpovědět na otázku papeže Františka, který nám říká, vyjděte za sebe, jděte jim naproti. Když někdo potká chudého, kdo je na okraji, pochopí hned, co je spravedlnost a podstata spravedlnosti. Z hlediska institucí žijeme ve světě velmi komplexním a globálním, kde se instituce snaží sledovat tyto změny. Potřebujeme tedy shodu globálních institucí a mezinárodních organizací a jejich přizpůsobení se prudkým změnám. Zde je zapotřebí nový řád. Úcta a respekt k božímu řádu je zmíněna také v prvním paragrafu Pacem Interis jako základní východisko k vytváření a dosažení skutečného míru. Hovořit o řádu znamená vrátit se k velmi důležité pasáži sociálního poselství encykliky Pacem Interis, která poukazuje na respekt k lidským právům. Základem lidských práv je skutečnost synovství, neboť člověk je tvořen k obrazu a podobě Boha. V každém člověku tedy máme vidět bratra a s ním pak usilovat o mír. Ve čtvrtek dopoledne přijal papež František na audienci prezidenta Chorvatské republiky Iva Josipoviče. Jak uvádí referát tiskového střediska Svatého stolce, během setkání byly oceněny dobré vzájemné vztahy, zvláště na základě uzavřených dohod o spolupráci mezi církví a státem pro dobro chorvatské společnosti. V pondělí se papež setkal s králem Lesotha, jeho výsostí Leciem III. A jeho doprovodem. Během setkání se hovořilo o důležitosti náboženské svobody, jež je základem pozitivní spolupráce mezi státem a církví.